Dobré odpoledne, vážení učitelé a ředitelé škol. V dnešním pondělním webináři projektu SIPO se budeme zabývat výukou matematiky na druhém stupni základních škol. Ta distanční výuka se totiž dá zvládnout i pomocí videonávodů. A o své zkušenosti s tvorbou videonávodů a také s vedením vlastního YouTube kanálu se s námi podělí dnes Václav Nádvorník. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Já hned na úvod musím říct, že tady v podstatě sedím s někým, koho bych mohla označit jako influencera, protože váš YouTube kanál se těší výborné sledovanosti. Je tam 2600 sledovatelů a vy jste za dobu, co svůj kanál provozujete, dokázal nalákat až 700 tisíc lidí, kteří zhlédli ten příspěvek, nebo v podstatě 700 tisíc zhlédnutí. Jak se vám to podařilo a kde vůbec vznikla ta myšlenka před asi 12 lety? Tak, dobrý den, ještě jednou. Ta myšlenka vznikla při měření elektrického napětí a proudu. Když jsem při hodině řešil, jak dětem na měřáku vysvětlit, co je to počet dílku stupnice, co je to rozsah stupnice, a netušil, prostě bylo to strašně náročné, tak jsem si jednou řekl, že to zkusím natočit. Natočil jsem to, druhý den jsem jim to pustil a pak jsem najednou zjistil, že by takhle šla dělat i matika. Mm-hmm. Od té doby, když jsem koukala na vaše příspěvky, jste dost pokročil, ale pořád velmi často používáte vlastně flipchart, tušku nebo tabuli. Řekněte proč takhle jasně, stručně, věcně, jednoduše. Je to nejlepší? Je i není. Ono, já jsem začínal tím, že jsem vzal kus papíru, položil jsem ho na podlahu, na to jsem si namířil starý foťák a psal jsem fixou na podlaze. Pak jsem chtěl být pohodlný, tak jsem chvilku u toho stál, pak jsem používal zase interaktivní tabuli. No a teď jsem zpátky u flipchartu, protože sedím v panelákovém bytě a tady bohužel ta interaktivka není. Jinak vy učíte na základní škole Londýnská v Praze, jste zároveň zástupce ředitele a předměty, kterými se zabýváte, jsou matematika, ICT i fyzika. Stejně tak spolupracujete s Národním pedagogickým institutem České republiky. Řekněte, na kterých projektech konkrétně? Tak, já nejdřív opravím, neučím matematiku a fyziku, učím matematicko-fyzikální základ. Nás já máme... jsem si říkala, že to bude podobné, nebo skoro. Dobře. Matematiku, že můžeme učit předměty dohromady a v rámci NPI, dřív NIDV, dělám v aktivitě začínající učitel, kde se snažíme v pilotáži ověřit model systému podpory začínajících učitelů. Teďka probíhá zrovna pilotáž toho a druhé kolo začne v září. A pak jsem členem Národního kabinetu informatiky a ICT. Takže se snažím trošku do toho NPHR nějak zasáhnout a třeba někoho ovlivnit. My jsme za to velmi rádi, za podporu a dnešní webinář projektu SIPO. A vy také spolupracujete s Jihočeskou univerzitou, pedagogickou fakultou. Já jsem tam dělala, nebo my jsme nějakým způsobem spolupracovali na mediální výchově s Helenou Pavličíkou. Tuto bych případně pozdravila, tak to přes webinář. A jak jste tam vy aktivní? Já mám velmi rád paní docentku Koldovou, paní děkanku, se kterou na různých drobnostech spolupracuji už asi 15 let. A ona k nám pravidelně z matematiky jezdí každý rok se kouknout nám na školu z Budějek a já tam už druhým, třetím rokem učím buď funkční studium ředitele, anebo deňáky v řízení školy. Ale nekašleme na mě, pojďme se bavit o videonávodu. Určitě, já jsem právě chtěla říct, že se dostaneme k těm videonávodům, vy se tak hezky na mě usmíváte, jakože už to je zapotřebí, takže vyslyším vaši výzvu a pojďme se vlastně podívat na to, co je videonávod a kde jsou jeho výhody, případně i rizika a nevýhody. Řekněte, vaše zkušenost je dlouhá, jsme zvědavi. Vy jste na začátku řekla, že se dá učit pomocí videonávodu. Já už tuhle chvíli asi vyvést z omylu. Nedá se učit jen pomocí videonávodu, ale videonávod může být velmi efektivní jeden z nástrojů buď běžné výuky, což já dělám těch 15 let, anebo i dnešní doby. Takže videonávod, jak bych to shrnul, může to být vlastně úplně jednoduchá výkladová hodina, výkladová část, výkladová pětiminutovka, kde těm dětskám zkusíte vyložit dané téma, postup, pomalu, prostě postup například, jak se sčítají zlomky. Což je věc, která je dána. Já nechci zpochybnit to, že je geniální, když na to dítě může přijít v té hodině samo. Prostě videonávod nenahradí hodinu, kde ty děti objevují konstruktivismus, ve videonávodech prostě není. Ale vycházíme z dnešní doby. Dneska máme několik možností, jak s dětma pracovat.
Buď ji můžu poslat, říct, přečtěte si to v učebnici a vy udějte pracovní list, tam taky moc ty konstruktivistické prvky není, nebo můžu si je připojit takhle na Teams a povídat si s nima, ne každý mu to zde, a nebo ta varianta je, že udělám videonávod, udělám nějakou výkladovou hodinu, děcka si na to kouknou, mají šanci to kdykoliv zastavit, zopakovat a tak dále. No a potom můžou procvičovat sami. To znamená, videonávod zjednodušeně je v tuhle chvíli v pojetí nejenom mém a v pojetí i ostatních kolegů, co to dělají, co mám tady vypsány asi 15 různých lidí, tak je to prostě výkladová 5, 10, 15 minutovka. Pojďme se podívat na ty, které jsou z vašeho pohledu nejzajímavější, na YouTube kanály a ukázky. Tak já bych zvolím zkusit nazdílím obrazovku, to je tenhle ten čudlej zase vedle. Tak a úplně největší klasika všech klasik je Kánova škola. Kánova škola vznikla, Samuel Kahn začal točit videa ve stejný čas jako Václav Nádvorník. Rozdíl je nám je, že on je znám po celém světě a mě zná pár lidí v České republice a jsem za to vděčný. Ale je to jedno. Jeho princip videí fungoval tak, že vlastně oni použili černou obrazovku a na ní tablet a tabletem začali psát. Já když spustím algebraické výrazy, tak všechny kanály, o kterých dneska mluvím, se dají velmi snadno najít na YouTube. A tady zkoukneme se na Kána. Kánova škola má jako jedna z mála i vlastní web kanacademy.org. A funguje to tím způsobem, že píší, mají zadání, do toho mluví. Osobu, která se účastní tomboly, je dána následujícím výrazem 5T plus 3, kde T znamená počet lístků, které tato osoba kupuje. Spočítejte hodnotu výrazu pro T rovná se 1, T rovná se 8 a T rovná se 10. Začněme s první situací, kde T rovná se 1. Takže z výrazu se nám stává 5x 1 plus 3. A víme z pořadí operací, že násobení provádíme před sčítáním, tak tombolu. Takže Kánova škola, zase přepnu zpátky. Kánova škola je vlastně web, kde, jak se vidí, funguje to na černém pozadí, píše se na tabletu a to je trošku problém právě pro běžného člověka. Česká odnož Kánovy školy nabízela půjčení těch tabletů. Já jsem v jejich počátku, kdy začínali překládat, fungovat, jeho měl k dispozici taky, ale na rovinu mě to nesedělo, protože psát vpravo a vidět to před sebou na monitoru není úplně nejjednodušší. Jenomže ten tablet, prosím vás, je grafický tablet, ne tablet iPad, jak jsme dneska známí. Zpočátku Kánova škola překládala anglická videa a titulkovala je a v dnešní době už dělají vlastní komentáře a už i používají české způsoby zápisu, což třeba uděleno a ukrát je hodně důležitý. Ale na rovinu Kánova škola je absolutní špička a pak, když vám nevadí, že tam jste trošičku odosobněný, že nevidíte toho učitele, tak je to opravdu asi první rozumný zdroj. Kánova škola má tu výhodu, že není jenom na matiku, ale že je hromada dalšího. Dějepis, společenské vědy a podobně. Pojďme se podívat na další inspiraci, třeba pedagogové, vaši kolegové, kteří tvořili svoje kanály, svoje příspěvky. Já zkusím druhého člověka, kterého mám strašně rád, jmenuje se Marek Valášek. Marek Valášek je matematikátor, má, všimněte si, 57 tisíc odběratelů a on se hodně zaměřuje na střední a vysokou školu, ale taková osmička, devítka pro něj, u něj funguje také velmi zajímavým způsobem. On má těch videí obrovské množství, přijímačky na střední školy, konstrukční úloha, zkusíme ho spustit. A Marek funguje tak, že stojí před obyčejnou tabulí. Need a professional website? I created one for... Reklama na YouTube taky funguje. To funguje, tak pardon za ní. Using Wix. Let me show you how I did it.
Přeskočíme reklamu a máme Marka. Ale vítám vás u dalšího videa z naší předpřijímačkové série, kde spolu každý den řešíme jeden příklad z přijímaček na střední školy a gymnázia, na čtyřleté obory. Děláme ten test, co vydal Cermat jako ukázkový. A dneska budeme mít další konstrukční úlohu, stejně jako včera, ale dneska budeme konstruovat nějakou kružnici, a to konkrétně kružnici opsanou. Tak, mám tady takový jako zjednodušený zadání napsaný, protože se mi to sem celý nevešlo, takže vám to tak nějak jako přetlumočím. Máme tady nějaký trůhelník ABC a všechny ty body ABC, ty vrcholy toho trůhelníku, leží na kružnici K. Já jsem to tady napsal tak, že ty body ABC jsou... Tak, já se k tomu zase vrátím, tak vypnu sdílení, abyste viděli chvilku mě taky. Marek Valášek je úžasný člověk, který dokázal, co hromada lidí ne, a to točit rychlostí jedno video denně. On začínal asi před nějakýma 8, 9, 10 roky, něco takového, a rozhodl se, tehdy to byl myslím vysokoškolský pedagog čerstvě, a rozhodl se, že denně natočí jedno krátké video a pokryje celou střední školu a celou vysokou. Pak si z toho udělal trošičku i kšeft, zaplať pánbu za to, že z toho něco má, ale hromada jeho videí je stále zdarma. A Marek Valášek je opravdu klasik a to pomůže i učitelům na středních školách a dětskám na středních školách také. Že to je druhý člověk, kterého opravdu velmi uznávám. Třetí člověk, který mě překvapil, se jmenuje Tomáš Chabada. A všimněte si, že Tomáš nepatří mezi nejstarší lidi. A krátit, ale pokrátit za chvíli. Takže podmínky se tady zachovávají. Jo, když to vyřeším tady, já schválně ukážu. 3x plus 2 nesmí být 0. X, 3x nesmí být minus 2, x nesmí být minus 2 třetiny. A když udělám tu podmínku tady, tak 12x plus 8 nesmí být 0, 12x nesmí být minus 8, x nesmí být minus 8 dvanáctin, a to je jenom 4. Takže Tomáš je kluk úžasný, který může být těm dětskám hodně blízký, že je teď opravdu tak 17-18 let. Samozřejmě vidíte, že používá hovorové výrazy, není to prostě učitel, ale je to prostě kolega, a ten má také natočeny desítky a stovky videí. Má je pěkně krátká, desetiminutová, a ten má jenom 27 000 odběratelů. Takže má jenom desetkrát víc jak já. Ale přesto vřele doporučuji tohohle člověka sledovat, protože za to stojí. Ano? Určitě těch 2600 sledovatelů, uživatelů, které jste nalákal vy, je taky prýma číslo. A já bych se zeptala, vy jste nasbíral spoustu zajímavých dat za tu dobu, co fungujete na YouTube. Jak se vlastně tito uživatelé, jsou to studenti a žáci, u vás studenti nebo žáci druhého stupně základní školy chovají? Vy jste trošku avizoval, že můžete říci, že víte, kdy se učí. Mě by to velmi zajímalo. Tak já to zkusím tady najít na jednom svém videu, které se týkalo třeba dělení desetinných čísel, což je takové jednoduché videíčko. Já musím, statistiku musím někde najít. Ono to chvilku trvá. Tak. A tady máme základní video, základní statistiku, jak se dívají děcka na video, videonávody v různé době, takže vy vidíte, že v době koroprázdnin se množství sledování jednoho konkrétního videa poměrně zvedlo. Já bych tam ten návod i nechala, asi bych to nevystřihávala, protože pro někoho, kdo natočí třeba teď nově videa, videonávody, umístí je na YouTube a bude se chtít podívat stejně jako my teď, nakolik byl úspěšný, co se týká počtu sledovatelů a frekvence, tak je to určitě fajn. A když tady vidíme poslední graf za poslední rok, tak jsou jasně vidět prázdniny, tady máme dobu po prázdninách, nástup do začátku školy, bavíme se o dělení desetinných čísel, to znamená, je i vidět, kdy to téma se začíná brát ve škole. Máme opakování a máme pak zase prázdní náležitosti. Zde je
je povánoční špička, neboli pololetní testy. A když opravdu použijeme konkrétní dny, tak vidíte ty špičky neděle, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota. A zase jedeme zpátky. Jako několik mých zajímavých záležitostí je to, že jsem třeba osobně obrovsky hrdý na to, že asi 25 dětí se dívalo na můj videokanál na Štědrý den. Vůbec nechápu, proč to dělají, ale přišlo mi to jako velmi vtipné. Takže opravdu souhlasím. Máme šance se kouknout opravdu na celý videokanál, jednotlivá videa nebo celkem zobrazení. Je to přesně vidět, kdy je všední den a kdy je víkend, kdy jsou podzimní prázdniny, kdy jsou vánoční prázdniny. A tady vidíte prostě ty styly, které dny se učí, jak se učí děti. Takže na tomhle se opravdu dá ukázat i taková statistika, jak děti se připravují a které dny se připravují. Ještě nám řekněte, máme asi 10 minut nebo 9 tak. minut, to nevadí. A jak vůbec založit takový YouTube kanál? Možná velmi ve stručnosti, kdybyste do toho šel, když už máte třeba 10 příspěvků natočených, a potom dostaňme se k takovým těm zásadním pravidlům, co třeba dělat anebo právě nedělat, kde mohou být i nějaká negativa nebo rizika. Tak za prvý, šel bych do toho teďka s natočením prvního videa. Samotné natočení videa, já mám natočený i na svém kanálu Adlev 57 videonávod, jak točit videonávod, který jsem dělal zrovna teďka. A ten postup, prosím vás, je strašně jednoduchý. Vemte kameru, hoďte ji na jakýkoliv kus bílý plochy nebo notebook, si zapněte, natočte si jakýkoliv kus papíru, mluvte pomalu a pište. Psát je dobrý velkýma písmenama, číslicema a ideálně černou barvou, občas červenou, a používejme barvičky. Já vás možná poprosím, abychom se dostali, abyste nasdílel i tu vaši stránku, váš YouTube kanál, přeci jenom pojďme se podívat i tam, a když mluvíte o tom, jak natočit videonávod, respektive videonávod, jak ho natočit, pojďme ho zkusit také najít. Takže když dáte na webu na YouTube Václav Nádvorník alias Adlev 57. Jak vzniklo Adlev 57? Adlev 57 je převrácený Filda 75, který už byl obsazený. Filda je moje starý jméno. A 75 je rok mýho narození. Takže když dáte můj kanál, tak tady mám kanál jak na videonávody. Před týdnem jsem natočil. A kde máme popsán postup, jak se dají dělat videonávody, já to jak z pohledu natáčení obrazovky. Dejte si ale pozor na to, abyste měli osvětlení z více stran té plochy, kterou natáčíte, abyste nestínili a nevrhali stín na daný papír. Potom občas mám problémy se zaostřením, takže si musím dát pozor, abych správně měl zaostřeno. No a hlavně pište prosím vás černou nebo sítě červenou barvu. Tady se náhodou opakuji. Jde o to, že v tomhle videonávodu ukazuju, jak udělat jednoduše záznam obrazovky z počítače, jak ve Windows, tak na Apple. A to je třeba jedna z cest, jak udělat další velmi jednoduchý videonávod. Hromada z učitelů má hotové prezentace. Dětem ty prezentace hodně pouští a dává přitom v tu chvíli jim komentář. Za prvé, PowerPoint to sám o sobě umí natočit video, a druhá varianta je, že si opravdu pustíte Windows G na Windows 10 a máte v tu chvíli software jednoduchý na záznam obrazovky. Takže můžete opravdu zaznamenat obrazovku, mluvit, a postnout na YouTube je kliknutí na jedno tlačítko nahrát video. Tam vás to vyzve asi k 5 věcem, to je hodně jednoduchý, ale já se mluvím, abych se strašně navrátil ještě k dalším lidem, kteří točí, a zkusil bych to opravdu vzít letem světem v rychlosti, protože si myslím, že to za to stojí. Rozhodně, díky za to. Lidi, kteří točí, tak existuje portál dostudujte.cz, který má asi 15 nebo 20 videí, které se týkají opravdu spíše jejich podpora pro jejich vzdělávání a jejich doučování. Kánovu akademii mám, pak Petr Kašák, což je člověk, který točí právě pro Kánovu akademii podle stylu, jaký má. A všimněte si, že je to člověk, který obrovské množství videí natočil v posledních dnech. Má
ten, to je Petr Kašák, je prostě chlap, který točí pro své děti v tuto chvíli. Něco točil kdysi dávno a teďka se k tomu vrátil. Takže máme, vidíte, jak je to strašně jednoduché. Pak máme doktor Matika, což je zase střední škola a konec základky. Tam těch videí jsou, jejich taky pár, má hromady různých playlistů. To vidíte, když u toho videa máte takhle jedenáctku a takovýto černý čárky, že jich je tam trošičku víc. To znamená, když kliknu na lineární rovnice a nerovnice, tak tady mám, jak se počítá třeba 8 nebo 10 videí dohromady. Další z lidí je Honza Vlček, ten je také konec základky, začátek střední školy, ale má tam pár hezkých videonávodů i třeba pro přímou, nepřímou měrnost trojčlenku. Vždycky u těch videí doporučuji se kouknout, kolik, kdy to bylo natočené a kolik to má zhlédnutí. Z toho vyplyne i, co to může být, jak je to video kvalitní nebo není. Máme tady... Dobrý den. Dnes se zaměříme na časté chyby, které děláme při řešení rovnic. Zkoušíme si přímo na příkladech, takže doporučuji těm, kteří už rovnice umí, aby si vždycky stopli video, vyzkoušeli si sami příklad vypočítat a pak teprve sledovali zprávu. To je ze serveru matematika.cz. To si myslím, že je třetí skupina lidí, že vlastně, když vezmeme ty skupiny, máme tu Kánovu akademii, máme tu skupinu učitelů, kteří stojí před tabulí a začali si točit jen tak srandy věci u sebe před tabulí. Pak máme třetí skupinu, to jsou mladěši, který, když točí všichni videa na YouTube, tak oni to zkusí točit vzdělávacím způsobem, zaplať pánbu za ně. A čtvrtá skupina jsou učitelé, kteří předpokládám ta videa začínali točit v rámci šablon a různých projektů. Mm-hmm. A ty jsou hodně známí tím, že jedou právě přes ty prezentace. Ale tady vidíte opravdu na matematika.cz 10 000 odběratelů, úžasné číslo, že to mají velmi jednoduše udělané prezentace. Se mnou. Jak vidíte, máme rovnice se závorkami, to znamená, že nejdříve závorky odstraníme. To znamená, že roznásobíme čtverkou každý člen závorky. Což je... Nevýhoda těchto prezentací je, že přece jenom psát na počítači přes tablet, přes trackpad nebo přes myš není dvakrát jednoduché. Tak, pak máme jako Luďka Pintu, což je člověk, který teďka zase začal točit videa, některá má dřívěžka a taky na jeho kanále. Najdete nejenom soukromá videa, ale najdete tam i nějaká matematická. Pak tam máme matematika na dno. Další podpora doučování, kde pár videí sdílí veřejně. Školy Březová, to jsou špičky. Ty mají onlineově takhle videama udělaný nejenom matematiku, ale napříč, podle mě, téměř celá škola na videovodech, takže na kanálu Školy Březová najdete varianty nejenom matiky, ale i dalších předmětů, i první stupeň. O první stupni se nebavím, tam matýšková matematika je absolutní špička, ale o tom není. Budeme tady mít pana Novotného taky, jako hosta tento týden. Pana Novotného na dálku zdravím, matýšková matematika, krásný projekt. Pak, výborně, tím mohu začít rozhovor, děkuju. Jo, pozdravujte. Radim Špilka natočil pár videí, teďka aktuálně v tuhle chvíli, něco před rokem, něco teď. Pak máme ještě portál Číslíš, nečíslíš. Tam je třeba zajímavá chemie. No a pak máte ten můj portál, kde já opravdu ty videa točil ne najednou, ale vždycky, když moje děti ve škole potřebovali něco dovysvětlit, tak jsem v tu chvíli natočil video. Všechny tyhle ty odkazy já se pokusím dát pod tento videonávod a přitom, jak to najít, běžte na YouTube a napište slovo zlomky. Když napíšete zlomky, tak vám vyběhnou hromada videonávodů na téma zlomky a tady vidíte vždycky člověka, který to točil. To znamená, cesta, jak jít i na jiná témata, je přesně napsat základní vyhledávač a jít na kanál toho člověka. Takže, nebo napíšu rovnice a v tu chvíli mě vyběhne hromada rovnic. Jak s tím pracuji dále? Funguji tak, že otevřu na YouTube danou záležitost, dané videíčko a tady
já si ho stopnu, protože to nechám být. Tady je tlačítko sdílet a na slově sdílet. Buď pošlu dětem tento odkaz, což je úplně nejjednodušší řešení, nakopíru odkaz tohohle videa. Když nechci takhle, nakopíru odkaz z tohohle místa, pošlu odkaz dětem do mailu nebo na Classroom, nebo na Classroomu jedna tým se je přímo integrovaný YouTube, pošlu odkaz, řeknu děcka, dívejte se na to, pak se na to mi zeptáte třeba na videohovoru, nebo si zavoláme, nebo si začetujeme a tak dál. Pro mě je důležitý u těch, když bych to shrnul ke konci. Ano, prosím. Víte, videonávody můžou být opravdu velmi zajímavá a zajímavé doplnění dnešní doby. Rozhodně, jestliže v tuhle chvíli jako učitel posílám dětskám pracovní listy, dávám jim úkoly z učebnice, vypočítejte do týdne tyhle těch 10 příkladů a tak dál, tak když si chci rodičům pomoct, tak společně s tím prostě pošlu ten videonávod, který na tom webu najdu, pošlu 2 nebo 3 a řeknu jim, tady to vidíte i vysvětlený, natočený. Zkusím poslat prostě Kánovku, kde to mají bez lidí, zkusím poslat někoho, Marka Valáška nebo Tomáš Chabadu nebo mě, kde vidí toho člověka. A je to jednodušší pro rodiče. Je to jednodušší pro děti a ve finále je to jednodušší i pro mě, protože ty děcka to budou umět. Ale rozhodně nezaměňujeme, pak ještě by to chtěl poslední krok k tomu, a to s těma dětskama se reálně spojit. To dnešní výuka pro mě má 3 fáze. Jedeme. Pošlu dětskám video, zadám jim úlohy a pak se spojíme takhle přes online, mi funguje přes Hangout Meet a děcka se mi ptají na ty příklady, já jim to vysvětluju, že mám puštěnou video na nástěnku, na který mám papír a povídáme si s tím. Tyhle 3 kroky mají šanci, že ty děti projdou teďka tím distančním vzděláváním, takže to je příliš nezatíží a nezatíží rodiče. A zatím to zvládáte u vás na škole, co se týká rodičů, dostáváte pochvaly, spíše pozitivní ohlasy, předpokládám. Já u nás na škole mám úžasný učitele, jako moji učitelé jsou opravdu skvělí a z těch 560 dětí, jestli byly 3 nebo 4 negativní, a desítky pozitivních záležitostí. My jsme se dokázali na druhém stupni sjednotit, jedeme všechno přes Google Classroom, používáme tyhle odkazy, používáme záležitosti další. A druhá věc, co se nám strašně vyplatilo, je, že děláme tyhle meety. A co je asi nejzajímavější, máme takhle onlineový třídnický hodiny. Jednou týdně se děti baví se svým třídním učitelem, právě ne o výuce, na to kašlem, ale baví se o tom, co je trápí v tuhle chvíli. Máme u nás speciální pedagogy na online k dispozici, školní psycholog přes Hangout Meet konzultuje se svýma dětma, takže moji úžasní učitelé to zvládají a já jim se v tom snažím pomáhat. Tak to bylo krásné poselství, o které vždycky naše lektory žádám. Vás jsem ani nemusela vyzývat. Já přeju Základní škole Londýnská, aby distanční výuku i nadále zvládala takto výborně. Vám spoustu nadšených studentů, žáků pro matematiku, fyziku a také informační a komunikační technologie. Těšíme se v Národním pedagogickém institutu České republiky na spolupráci s vámi v rámci těch projektů, které už jste zmínil. Všechny ty zajímavé návody, ty odkazy, linky, když to řeknu takto, umístíme určitě pod tento video návod a vy ještě budete tak laskav, že budete k dispozici na komentáře a to asi hodinku po odvysílání, což je za chvíli. Takže můžete se vy pedagogové a ředitelé ptát ještě pana Václava Nádvorníka. Já moc děkuju za to, že jste byl tady s námi. Děkuju i za pozornost a přeju vám, jak už to naštěstí říkám v poslední době, i dnes krásný slunečný den. Mějte se hezky a zase na viděnou, naslyšenou zítra při dalším webináři projektu SIPO. Děkujeme. Díky vám, naschledanou.